Vidět, že v tom zahajování dnes astropisem nemám příliš velkou praxi, protože jsem na úvod úplně zapomněl poděkovat našim sponzorům. Tradičním dlouholetým sponzorem dnes astropisem je společnost Ariga, které velice děkujeme za pomoc. Bez její pomoci bychom dnes astropisem uspořádat nemohli. Stejně tak musíme poděkovat Akademii věd České republiky, která prostřednictvím svého střediska společných činností nám zprostředkovává tyto prostory, nádherné prostory, v nichž můžeme den s astropisem pořádat. A poděkovat také musíme partnerům, což je společnost Vesmír, Česká astronomická společnost a Československý časopis pro fyziku. Bez jejich pomoci bychom také den s astropisem uspořádat nemohli. Tím jsem učinil zadost svým povinnostem a teď rád předám slovo panu doktoru Petru Kabátovi z Astronomického ústavu Akademie věd. Vypadá to, že to funguje? Funguje. Dobrý den, děkuji za pozvání a teďka se vrátím z meziplanetárního prostoru zpátky na Zem nejdřív a potom se podíváme k exoplanetám, ale které teda samozřejmě jsou trošinku blíž než všechny ty galaktická místa, kde se tvoří hvězdy. Tady v téhleté přednášce bych vám chtěl popovídat o tom, co nás čeká v budoucnosti, v blízké budoucnosti, nebo co už probíhá, a trochu vám představit, jak se vlastně zkoumají exoplanety. Je to i z toho důvodu, protože vlastně tady tohle téma je v České republice nové a doufejme, že teďka se to začíná rozvíjet. Začínali jsme v Ondřejově zhruba v roce 2015. A teďka doufejme, že se nám povede dostat dokonce do vesmírné mise Plato, ale to už předbíhám, k tomu se dostaneme. Každopádně já vždycky začínám tady tímhle obrázkem, protože tady je krásně vidět tady ten tenoučký prstýnek, samozřejmě tady někde nad Dánskem, Švédskem, Norskem se pohybujeme a tady vidíte tady tenhle ten tenoučký prstýnek, který je vlastně tím, co nás dělí mezi tím, že můžeme hledat exoplanety, že vlastně tady život existuje, protože samozřejmě hledání exoplanet je ta hlavní motivační otázka, je, zdali existuje ve vesmíru život třeba takový, jak ho známe, nebo i úplně jiný, ale prostě život. A zrovna pro naši Zemi to funguje tak, že kdyby tady nebyla atmosféra, tak tady žádný život není. A takhle, když si uděláte fotku z nějaké družice, tak, nebo z vesmírné stanice, tak vidíte, že ta atmosféra je opravdu tenoučký pásek. Tak, každopádně motivace, jako to je jedna z hlavních, je to hledání života samozřejmě, ale není to ta jediná, protože chceme vědět, kolik je vlastně slunečních soustav takových, jako známe my, případně jakýchkoliv jiných, ale kolik je vlastně exoplanet ve vesmíru. Jak vlastně tady tyhle ty soustavy vznikají? Jak se tvoří, u jakých hvězd, to znamená, chceme znát nějaké statistické rozložení. Potom samozřejmě také chceme vědět, jestli je naše Země jedinečná ve vesmíru. To znamená, existují sluneční soustavy, které vypadají stejně jako naše, nebo jsme jediná taková soustava. A pak samozřejmě to, co už jsem říkal, zda existuje život mimo sluneční soustavu. Také se nabízí otázka, protože to bylo vlastně hledání exoplanet, ale teď se dostáváme už do té další fáze, protože my se pokoušíme ty exoplanety charakterizovat nyní. A proč vlastně charakterizovat exoplanety? Protože zase chceme vědět, jak ta exoplaneta vypadá. Pokud objevíme exoplanetu, tak ten další krok logicky je, chceme vědět, jak vypadá exoplaneta, jestli má atmosféru, jestli ta atmosféra, nebo případně jestli ten povrch je vhodný pro život na té exoplanetě. A zase se dostáváme k té hlavní motivaci hledání života a také planety zemského typu. Samozřejmě s tím se pojí vlastně známá kniha Písně kosmické, a takže nějaké ty kořeny tady byly, ale každopádně ta otázka je, zda existuje život, už si položil tady Frank Drake v roce 1960 a tady tenhle ten pán přišel s takovouhle rovnicí, kterou vidíte tady na tabuli, a ta rovnice má spoustu členů, ale
pokouší se právě odpovědět tady na tuhle otázku, jaká je pravděpodobnost, nebo co můžeme očekávat, zda existuje život mimo sluneční soustavu, nebo případně ve vesmíru. A když se na to podíváte, tak tady je spoustu členů, některé samozřejmě jsou více známé, a některé třeba jako tady tenhle poslední, to L, čas, po který civilizace vysílá signál do vesmíru, to je čas, po který se civilizace nezničí sama sebe, tak to je samozřejmě, to jsou faktory, které neznáme. To znamená, že můžeme být optimisté, pesimisté, řekněme, že tady tyhle ty první body to víme zhruba, nebo už je nám to jasnější, protože už přece jenom existuje právě nějaká statistika exoplanet, víme, jak se tvoří hvězdy. Nicméně tady už se dostáváme do velké neznámé. Budeme tady za 10 let, budeme tady za 20 let, za 100 let, bude to stačit, abychom vyvinuli nějakou technologii, abychom komunikovali. A kolik myslíte, že je odpověď, nebo kolik byla právě v tom roce, řekněme, 1960? Nula. Tak nula to nemůže být, že jo? Jedna, ano, to byla ta pesimistická, že jo? Teda jako jsme tady sami, ale tady tohleto číslo je, myslím, napsáno v knize Carla Sagana Kosmos a je tam 10 až 20. Ale samozřejmě, zase, záleží na tom, jak moc jste optimističtí nebo pesimističtí a minimálně jedna by to teda mělo být zatím a případně některé odhady samozřejmě mluví o stovkách a tisících. Samozřejmě otázka je, jak spolu mohou ty civilizace komunikovat, ale to už se dostáváme do vzdálené budoucnosti. Nicméně, buďme optimističtí, když je těch civilizací takhle, tak aspoň nějaké tedy předpokládáme. Každopádně teďka se pojďme podívat na to, co to vlastně exoplanety jsou. Začneme tím, že se podíváme na planety z naší sluneční soustavy a tady tohleto je vlastně už známé dlouhou dobu. Vlastně, když se lidé dívali na oblohu, tak viděli hvězdy, že jo, které se nepohybují, a potom viděli něco, co se hýbe na té obloze a co dělá takovéhle kličky. Tady v tomhletom případě je to zrovna Mars a dali tomu jméno tuláci neboli planety. Takže to jsou planety v naší sluneční soustavě, logicky se potom tyhle objekty jsou mnohem blíž. Hvězdy samozřejmě jsou daleko, tak vypadají, že se nehýbou. I když vidíme, že právě při hledání exoplanet využíváme toho, že ty hvězdy se hýbou. Každopádně naše sluneční soustava, všichni známe, naše sluneční soustava vypadá takhle, já jsem se to učil ještě s Plutem, ale teďka už to je bez Pluta. No a když si tuhle definici přeneseme na exoplanety, tak je to vlastně planeta obíhající hvězdu jinou než Slunce. Tohle to je exoplaneta. Tak, teďka máme teda všechno řečeno a pojďme se teda podívat, samozřejmě život, já bych zase nechtěl, aby to jenom vypadalo, že to nejdůležitější je hledání života, není. Samozřejmě ta fyzika je i o tom, jak vlastně vznikají sluneční systémy a exoplanetární systémy, takže, ale samozřejmě ten život vždycky, když přijde nějaká zpráva v médiích, tak je první je a pravděpodobně je tam život a pravděpodobně to postavili mimozemšťané a tak dál. Ale, takže je to takové líbivé téma, ale prosím vás, vždycky tady tyhle zprávy berte s rozvahou, protože není to vyloučené, pravděpodobně život někde bude existovat, ale objevit toho není jednoduché. Každopádně pojďme se podívat na to, jak se vlastně ty planety pozorovaly, nebo exoplanety, jak vlastně celá ta historie začala. Ještě jednou se vrátíme daleko, daleko do historie. Kdybyste jeli do British Museum, tak byste se mohli podívat na tady takovouhle destičku, která pochází z 20. let 17. století před naším letopočtem a na té destičce jsou zaznamenány polohy Venuše, že jo? Protože když se Venuše pohybuje jako večernice Jitřenka, tak lidé to pozorovali a právě tady tenhle ten pohyb zaznamenali. Takže už kdysi dávno. Samozřejmě to je naše sluneční soustava. Potom, když skočíme do roku 1952, tak v roce 1952 pán Otto Struve se zamyslel a říkal si, dobře, tak ale jaká je, nebo jak teda vlastně můžeme ty planety mimo sluneční soustavu existovat, když teda pomineme Nerudu, že jo, a jestli, když se žáby dívají na oblohu a ptají se, jestli tam jsou taky žáby, tak tady tenhle ten pán si sednul, spočítal vlastně pomocí, on věděl, že určité přístrojové vybavení, což tady popisuje v tomhletom článku,
On si spočítal, že tady je to někde napsáno, tady v téhle té poslední části. V té poslední části je napsáno, že vlastně pomocí těch dalekohledů, které už byly v té době, to znamená nějaké 2 metry, 3 metry, myslím, do 6 metrů, ale prostě pomocí tady těchto těch dalekohledů a přístrojů, které na nich byly, tak už byli schopni zaznamenat planetu. Takže on přišel vlastně s metodou a s propočtem. Otázka byla, proč teda žádná planeta ještě nebyla objevena. Každopádně, to se nakonec povedlo, což uvidíte, nebo což samozřejmě všichni víme, že jo? Ale každopádně, pojďme se podívat trochu na ty metody. Tohle to je diagram, který se ukazuje vždycky, jaké jsou metody. Tohle to je z roku 2007, takže to už je minulost, to je skoro jako ten rok 1950 v exoplanetách, protože přece jenom ta exoplanetární věda je velice dynamická a velice rychle se rozvíjí. Ale každopádně, co tady chci ukázat, je, že tady máte různé metody detekce. Podle toho, jakým způsobem ty exoplanety objevujete. Samozřejmě člověk by si řekl, no dobře, tak si pojďme udělat fotku nějaké exoplanety a nejde to tak, což samozřejmě teoreticky by to šlo, jenomže samozřejmě hvězda je tak září, nebo teda vlastně jas hvězdy přezáří tu exoplanetu, takže přímá detekce je velice složitá. Samozřejmě v principu to jde, pár exoplanet takhle bylo zaznamenaných, ale není to nejúspěšnější metoda. Jedna z nejúspěšnějších metod je právě tady pomocí zákrytů, tady, a potom tady pomocí radiálních rychlostí. Tohle to jsou dvě metody, které jsou opravdu ty nej metody, které nám dali nejvíce planet a které jsou vlastně využívány ve všech těch misích, které nás čekají, případně zrovna teďka už pozorují. Takže se pojďme podívat trochu na ty metody. Měření radiálních rychlostí, jak jsem říkal na začátku, tak vlastně měříme rychlosti hvězd, to znamená, že to není úplně tak, že ty hvězdy by stály. Když se podíváte na nějaký systém, kde by byla jenom hvězda a nebyla by tam planeta, chvíli si odmyslete tu planetu, tak ta hvězda by prostě nějak stála, že jo, nebo se pohybovala teda jako v galaxii, ale v podstatě by stála na místě a otáčela se kolem své osy. Jenomže proto, že tam je exoplaneta, tak ten střed hmotnosti je někde tady, celé té soustavy. A tím pádem i ta hvězda vlastně obíhá kolem toho středu hmotnosti a ještě kolem toho obíhá exoplaneta. No a jak daleko je ten střed hmotnosti, to záleží samozřejmě na parametrech té planety a té hvězdy. Každopádně, co my můžeme pozorovat, je to, že ta hvězda se k nám přibližuje a pak vzdaluje. To znamená tu radiální rychlost, tu rychlost, kterou se přibližuje a kterou se vzdaluje. A z tohohle můžeme usoudit na parametry, z tohohle můžeme usuzovat parametry planety, jak je hmotná. Tady je to ještě, potom samozřejmě, pokud se ptáte, jak teda přesně měříme ty radiální rychlosti, tak je to metoda spektroskopická, to znamená, musíte si pořídit spektrum, já vám ještě pak ukážu přístroj, že všichni ví, že teda tenhle ten přístroj na to je spektrograf, nejdůležitější součást spektrografu je, nebo samozřejmě ne nejdůležitější, ale ta součást, která to spektrum vytvoří, je mřížka, která v podstatě funguje úplně stejně jako DVDčko, že jo, jenom má mnohem víc vripů tady na těch astronomických přístrojích. No a pak si zobrazíte pomocí detektoru tady tohleto spektrum. Tady vidíte absorpční čáry, to jsou čáry, když máte hvězdu, máte nějaký plyn na povrchu, který absorbuje, tak víte, že třeba, já nevím, řekneme, že tam je vodík, tak ten vodík vám absorbuje, vytvoří vám takovouhle čáru a vy můžete pozorovat a ty čáry se samozřejmě pohybují podle toho, jak rychle se ta hvězda k nám přibližuje nebo vzdaluje. Takže vlastně vidíte, když si vezmete jednu čáru, tak ona se takhle posunuje a tady vidíte, že ty čáry, teda že vlastně se hýbe ta hvězda a ta čára se hýbe také. Takže co vy měříte potom v tom spektru, je tady tenhle ten posun čár. A podle toho usuzujete na to, jak je tahle ta planeta, jaké má vlastnosti. Nebo vlastně ji můžete vůbec objevit. Takže je to metoda nepřímá. Jinak tady tohleto potom je vidět přímo na tom přístroji. Třeba u nás v Ondřejově můžeme měřit taky tohle. Samozřejmě ty barvy jsou tam dodělané. Ale vidíte něco takového.
Tady to jde od modré barvy, můžete měřit až po červenou, nějakých řekněme 350 nanometrů až do nějakých 850, vždycky záleží na vašem detektoru a na citlivosti toho vašeho přístroje. No a tady krásně vidíte ty absorpční čáry. Jenom samozřejmě některé pochází nebo jsou vlastně kvůli naší atmosféře. To neznamená, že všechny jsou hvězdné, na to se musí dávat pozor. Ale je to krásná ilustrace, jak to funguje. No a pak uděláte druhé spektrum, později a vidíte, že ty čáry se posunou a tak dál. Tak, jak jsem mluvil o tom, že teda samozřejmě princip vripy a mřížka, DVDčko, tak tady máte vlastně schéma přístroje UVS, který je na observatoři Paranal. Tady je vidět, že to tak úplně jednoduché není, nicméně ta mřížka je tady, tady je detektor a vlastně světlo jde takhle odsud. On ten přístroj má dvě ramena, červené, modré, takže může pozorovat ve velké oblasti. Má vysoké rozlišení spektrální, takže opravdu těch vripů je tam strašně moc a může měřit velice přesně radiální rychlosti. Tady je ještě další přístroj, což je na observatoři La Silla v Chile. Tady je na tomhletom dalekohledu 3,6 metrů dalekohled. Vidíte, že i na La Silla sem tam sněží, ale většinou to bývá tak, že máte jeden, dva dny sníh, pak máte nádherné počasí. Ale každopádně tady tenhle ten přístroj, tohleto je HARPS a tohleto je jeho mřížka. Ta mřížka má zhruba metr. A vidíte, ono to teda vypadá jako taková bedna, každopádně to není tak jednoduché zařízení, celé je to ve vaně, protože vlastně musíte zajistit, aby bylo vakuum, nebo aby byl velice stabilní tlak kolem tohoto přístroje, abyste mohli měřit s velkou přesností. Teďka, když mluvíme o přesnosti, tak bychom si měli říct, vlastně jak velké změny těch rychlostí jsme schopni měřit, teda vlastně jak rychle se ty hvězdy k nám a od nás kvůli té planetě pohybují. Takže když si vezmete planetu typu Jupitera, která je ale velice blízko k té hvězdě, tak je to zhruba 50-100 metrů za sekundu. To znamená relativně pomalu v podstatě. A když si vezmete hvězdu typu planetu typu Jupitera, která obíhá kolem Slunce, tak náš Jupiter způsobuje radiální rychlosti Slunce zhruba 10-12 metrů za sekundu. Tohle všechno jste schopni měřit třeba tady tímhletím přístrojem HARPS. HARPS může měřit až do radiálních rychlostí zhruba centimetry za sekundu. To znamená, vy jste schopni měřit vlastně rychlost lidské chůze. Takhle se procházíte. Přitom ten systém je velice daleko, ale ty přístroje jsou schopné zaznamenat tady tenhle ten pohyb té hvězdy kvůli planetě. Opravdu v přesnosti centimetrech za sekundu. Samozřejmě má to svoje úskalí potom, protože tam už dostávají do hry pulzace hvězd a tak dále. Nicméně teoreticky to jde. Planeta typu Země by právě byla v těch, řekněme, centimetry za sekundu v tom režimu. Takže nyní jsme přímo na hraně detekovatelného. Teoreticky jsme schopni objevit planetu typu Země, ale samozřejmě problém je ten, že i kdybychom ji objevili, musíte pozorovat rok, že jo? Protože vlastně ono to, potom to bude jasné s těmi dalšími metodami dohromady vám řeknu, že vlastně to není tak jednoduché, protože musíte pozorovat určitou dobu, že jo? Protože ta planeta obíhá určitou dobu a musíte mít vlastně pokrytou celou tu fázovou křivku. Tak, teďka ještě jenom pro ilustraci, abyste viděli, takže tam jste viděli vlastně na těch předchozích obrázcích, jste viděli, jak vypadá to spektrum, když vyleze z počítače. No a když si to spektrum rozložíte, sešijete všechny ty řády, všechny ty barvy a dáte to takhle dohromady, tak vám z toho vypadne pro každou hvězdu, protože hvězdy jsou různorodé, máte různě horké hvězdy, různě velké hvězdy, tak pro každou hvězdu vám vypadne trochu jiné spektrum. Tohle to je jenom pro ilustraci, tady vidíte vlnovou délku, že od modré po červenou a tady vidíte různé typy hvězd. Tady je to od chladných červených trpaslíků po teplejší hvězdy a vidíte, že to spektrum se mění. Takže vy vlastně jste schopni charakterizovat i tu hvězdu. Tím charakterizujete, kromě toho, že teda jste schopni zaznamenat ten pohyb, tak ještě ze spektra můžete vyčíst, co to je za hvězdu, jak je velká, jakou má teplotu. A to potom samozřejmě budete později potřebovat, protože jak uvidíte na další
dalších slajdech. Každopádně tady tenhle ten obrázek ilustruje to, že hvězdy jsou různé a mají různá spektra. Tak a teď se vraťme k planetám. Tady tohleto je, bavili jsme se o tom, že Země by způsobila centimetry za sekundu, tady máte radiální rychlosti na téhle ose, tady je fáze, ale může tam být perioda, že jo, tady, tady pro tuhletu planetu, to je 51 Pegasi, to byla vůbec první exoplaneta objevená u hvězdy slunečního typu a obíhá zhruba během 3 dnů. A vidíte, že ta maximální změna té rychlosti, to znamená, když se blíží co nejrychleji k nám, tak je zhruba 50 metrů za sekundu. Hvězda 51 Pegasi a její exoplaneta, jak už jsem říkal, to byla, je to hvězda slunečního typu a ta exoplaneta je planeta typu Jupitera, to znamená, je zhruba jako Jupiter. A když se podíváte, že to jsou, já tady to nevidíte, ale musíte mi věřit, že to jsou 3 dny, tak tam je něco špatně, že jo? Protože náš Jupiter přece obíhá, já nevím, 11 let mu trvá, než oběhne sluníčko. Když to tady tahle ta hvězda je stejně velká a ona oběhne tu hvězdu, která je zhruba stejně velká nebo jenom podobná jako sluníčko za 3 dny. Takže tím se vlastně zbortilo naše vidění světa a začali jsme si říkat, no jo, tak jak to teda doopravdy je? Jsme jedinečná sluneční soustava nebo ne? Ještě jenom poznámka na okraji, možná jste slyšeli o planetách u pulzarů, proto říkám první planeta u hvězdy slunečního typu. Planety u pulzarů existují, sice jich není tolik, nicméně byly objeveny nějaké v roce 1993. Myslím, pak byla nějaká stažena. Každopádně to samozřejmě není až tak zajímavé, protože, nebo samozřejmě je to zajímavé, ale není to zajímavé z toho hlediska, jestli existuje na planetách život. Protože ta hvězda samotná, díky tomu záření z té hvězdy vlastně by všechno zničila a žádný život na té planetě neexistuje. Takže proto tady se budeme zabývat exoplanetami, které obíhají kolem hvězd slunečního typu. Tak a teďka tady vidíte krásné srovnání. Tady máte naši sluneční soustavu a tady je 51 Pegasi. A vidíte, že ta 51 Pegasi obíhá vně oběžné dráhy Merkuru. To znamená, to je úplně něco jiného a tohle to vlastně jsme vůbec nepředpokládali v tom roce 95. Nicméně samozřejmě teďka jsme o 23, o spoustu let dál a zjistilo se, že nakonec tady tohleto není až tak nereálné. Je spousta takovýchhle systémů, kde tady ty velké planety obíhají blízko a vlastně tady tohleto jsme ještě neobjevili. Zatím se nám povedlo objevit systémy, kde máte 7 planet, Kepler objevil 7 planet, ale zase s tím, že skoro všech těch 7 planet obíhá tady vně, skoro vně oběžné dráhy Země. To znamená, zase to vypadá úplně jinak. No, žádná hvězda, která by vypadala takhle nějak se sluneční soustavou jako naše, ještě známá není. Takže tím pádem vidíte, že nejenom ta otázka toho života je motivační otázkou, ale i ta otázka, jak jedinečné místo má naše sluneční soustava. Tak, ale teďka se dostaneme k té druhé metodě, té druhé nejúspěšnější metodě, což jsou zákryty. A vlastně tady tahle ta metoda využívá toho, že když se díváte, máte štěstí a úhel je vám nakloněn, tak vidíte vlastně to, že exoplaneta přechází přes disk té hvězdy a vy vidíte, jak se zeslabí světlo té hvězdy, to znamená tranzit nebo zákryt, no a pak zase tady vyleze, jo, a pak už se zase díváte na světlo hvězdy i planety a tady se zase stane něco, což úplně není úplně intuitivní, nicméně ono to vlastně funguje úplně stejně i u hvězd, jo, to máte jedno, jestli tam je planeta nebo hvězda, jenom pak je jako rozdíl tady hloubka toho zákrytu. Ale tady každopádně, co se stane tady, je to, že ta planeta zaleze a není vlastně vidět to odražené světlo hvězdy té planety, tou planetou. Takže tím pádem tady vám chybí ten kousíček, co odráží přímo ta planeta, jak tady máte znázorněno, vlastně vidíte fáze. Že jo? A tohle to se dá také pozorovat. Takže tohle to je metoda zákrytů. Jak už jsem říkal, záleží na tom, jak jsou velké ty systémy, nebo ta tělesa.
pokud máte velkou hvězdu, malou planetu, zákryt je malý. Tohle je, myslím, jediná rovnice, kterou tam mám, takže už další nebude. A každopádně, když se podíváte, malá hvězda, tady je konstantní velikost té planety, ale zmenšuje se hvězda, takže tohle je nějaký červený trpaslík, velký tranzit. Kolik zhruba je hloubka zákrytů? Zhruba pro planetu velikosti Jupitera, která přechází přes nějaký disk hvězdy typu Slunce, je zhruba 2-3%. To znamená, že vlastně tady, tady pozorujete ztrátu světla 2-3% pro systém, pro planetu typu Jupitera. Pro planetu typu Země je to nějakých 0,004 nuly. Spoustu nul, v podstatě je to nerealizovatelné dnešními přístroji. Ten zákryt je prostě velice, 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 velice mělký. Každopádně, jenom pro představu, když se díváme na planety typu Jupiter, nebo hledáme planety typu Jupitera, tak ty můžeme hledat, tam problém není, fotometrická přesnost je velice dostatečná. Ale teď nám jde spíš o ty malé planety. Tady máte pro ilustraci tři obrázky světelných křivek, které pořídila mise Kepler. A když se na to podíváte, která myslíte, že z těch planet je největší? Ta dole, přesně tak. Ono samozřejmě, tahle to vypadá úplně krásně, že ten transit je nádherný, tenhle ten vypadá strašně, že jo, tady vidíte ještě v těch vlastně nebinovaných, nedaných dohromady bodech, vidíte skoro nic, nevidíte, že jo, a pak teprve, když dáte ty body dohromady, tak na vás vykoukne něco, co je takhle malinký. Každopádně měřítko, když se podíváte na měřítko, tak vám to hned řekne. Tady to je v částech z milionů, to znamená, že tady je to 600 částí z milionů, ta hloubka transitu, a tady je to zhruba nějakých 20. To znamená, že se dostáváme do režimu planet o něco málo větších než naše Země. 20 částí z milionů. Opravdu velice přesná fotometrie, jen tak se to nevidí. Tohle to je pro srovnání ze Země a tohle to je planeta typu Jupitera. Ono to vypadá vlastně jako stejně tady, jenom že se musíte podívat na měřítko, tady ještě, aby to bylo jednoduché, jsou magnitudy. A tohle jsou zhruba nějaké 2-3%. A vidíte, že ze Země ta světelná křivka vypadá úplně jinak. Je taková škaredá, máte tady různé vlivy atmosféry, což tady u Keplera není. Takže pak ještě zase rozdíl, s čím pozorujete. Tak a teďka, když chcete celý ten systém charakterizovat, tak vlastně potřebujete transity i spektroskopii, nebo zákryty i spektroskopii. Ze zákrytu dostanete poloměr hvězdy, ze spektroskopie dostanete planety, ze spektroskopie dostanete odhad hmotnosti. No a samozřejmě potřebujete znát parametry, protože když se podíváte tady na tuhle tu rovnici, tak vám sem vstupuje poloměr hvězdy. A když neznáte poloměr hvězdy, tak sice můžete vědět, jak je hluboký ten zákryt, ale nebudete znát jinak vůbec nic. Takže tohle je věc, která se velice zapomíná, ale je velice důležitá. A proto jsem vám ukazoval i ta spektra na začátku. A z těch spektr vlastně musíte určit nejdříve parametry hvězdy a pak, když dáte dohromady data ze zákrytu, data z radiálních rychlostí, tak potom teprve můžete plně charakterizovat tu soustavu. To znamená, sice bylo krásné, že tady máme nahoře Keplera, nebo že byl Kepler, ale pořád musíte dělat spektroskopická pozorování. Tak a teď se dostáváme k tomu, jak to vlastně vypadá s tou statistikou. Tady vidíte, tohle to je, tady je rok objevu a tadyhle to jsou ty planety u pulzaru a tady je první planeta v roce, no, na té, to by mělo být, jo, tady někde 95. No a potom vidíte, že se toho moc nedělo. A pak, 2002, tady začaly fungovat projekty, které hledají exoplanety ze Země, malé dalekohledy vesměs a velice úspěšné, třeba jste určitě slyšeli o SuperWASP projektu, HAT projekt a tak dále. A potom tady bylo další, tohle v roce 2006 odstartovala sonda CORAL, kdy to byla evropská mise ESA, malý dalekohled 27 cm ve vesmíru, ale byla to první exoplanetární mise. No a potom tadyhle, toto je Kepler.
Tak. A když vidíte, že odstartoval Kepler, tak vidíte, že samozřejmě počty planet se drasticky zvýšily. No a tady už vidíte, a tohle to je z roku 2016, takže teďka jich je ještě víc. Ono vlastně každým dnem, když se podíváte na nějaké stránky, kolik je exo, nebo když zadáte do Google, kolik je exoplanet, tak máte šanci, že dostanete vyšší číslo, jiné číslo každý den. To číslo vlastně pořád roste. Jak ty planety vypadají? Když se podíváte sem, tak tady na téhle ose vidíte vlastně, jak jsou daleko, nebo jak dlouho jim trvá oběhnout tu hvězdu. A tady na téhle ose vidíte, jakou mají hmotnost. Ty různé barvy jsou, znázorňují různé metody, jak byly objevené. Červená barva, radiální rychlosti, zelená jsou tranzity. A když se na to podíváte pořádně, tak vidíte, že vlastně tady ty tranzitující planety jsou velice blízko, nebo blíž než tady ty červené, ty objevené radiálními rychlostmi. Je to z toho důvodu, jak už jsem o tom mluvil, že když potřebujete pozorovat, když chcete objevit planetu pomocí zákrytu, tak musíte vidět aspoň jeden, že jo? Ale když vidíte jeden, tak si ještě pořád nejste jistí, jestli je to, třeba vidíte jenom půlku, že jo? Takže potřebujete vidět zase další. A úplně nejlepší je, když vidíte ty zákryty tři. To znamená, že je mnohem jednodušší objevit planety, které jsou mnohem blíž, plus teda samozřejmě ta pravděpodobnost, když ta planeta je blíž tomu slunci, té hvězdě, tak když je blíž, tak ta pravděpodobnost, že uvidíte ten zákryt, že je to dobře nastavené, tak je větší. Když to tady tahle ta metoda radiálních rychlostí, ta planeta může být i dál. Nicméně pořád ještě jsme se nedostali k těm, nebo pár je známých, kde jsou velké planety, které obíhají daleko. Ale pořád ještě neznáme, jak jsem říkal, tu druhou sluneční soustavu. A pak samozřejmě tady je režim malých planet. Že jo? Tak, tohle je před Keplerem. Tohle jsou planety, které byly před misí Kepler známé, nebo teda většina planet. A když se podíváte sem, tak tohle to přinesl Kepler. On je to ten stejný graf jako předtím, zase jak jsou daleko ty hvězdy, ty planety a jak jsou velké. A když se podíváte sem, tak tady vidíte planety, které máme díky Keplerovi. Což je obrovské množství, ano, Kepler byl velice úspěšná mise. Nicméně má to svoje, a samozřejmě objevil spoustu malých planet, nicméně má to svoje úskaly a to vám ještě řeknu potom později, protože když se podíváte tady, podíváte se na roky, jak byly planety objevované, tak vlastně tady někde byly první a vidíte, že hmotnost planety objevené klesala. To znamená, vyvíjely se lepší metody, vyvíjely se různé nové přístroje a tak dále, takže jsme schopni měřit přesněji a přesněji. Poloměr také klesá. Zase jsme schopni objevit menší a menší planety, což je výborné, protože jsme schopni vlastně vidět, nebo tohle jsme byli schopni vidět na začátku, tohle to byly dva typy planet známých v roce 2006. To byl tady tenhle ta planeta typu Jupitera, které se tady shodou okolností zrovna vypařuje atmosféra. A tady tohle to byl prototyp nějaké, řekněme, kamenné planety. A malé. Jenomže v tom roce 2006 byly známé takovéhle planety dvě. Teďka jich známe desítky a s misí Kepler, s misí TESS jich budou stovky a tisíce. A tím pádem se velice rozšiřuje to spektrum toho, co vlastně známe. Dokonce známe planety, ono zase to berte trošku, je potřeba si říct, není to vždycky tak, jak je to prezentováno s oceánem, nicméně. Tahle ta planeta 1214b, Geo 1214b, je planeta typu zhruba o velikosti Neptunu a na téhleté planetě byla dokonce objevená voda v atmosféře. Takže my jsme schopni už dokonce objevit vodu v atmosféře u takové planety. To v tom roce 2006, kdy teda byly známy tenhle typ planety a tady tenhle malé, tak to samozřejmě bylo nepředstavitelné. Nicméně se posunujeme dopředu a teďka už známe spoustu typů planet s různými atmosférami a různých velikostí. Takže to je další velký skok dopředu. Tady jenom pro ilustraci, tohle to je pro srovnání Země, tohle to je ta planeta, která je teda samozřejmě větší a tady vidíte, jak by mohla vypadat atmosféra. Vidíte, že to je zhruba nějaký mix vodíku, helia a vody.
To znamená, nebude to teda vypadat tak jako s tím oceánem, že tam teda budou oceány a vodní pára v atmosféře, ale spíš to bude nějaký mix tady těchto všech prvků, nicméně tam bude voda. Takže je to nějaký takový mezikrok. Tak, pak se podařilo objevit kamenné planety, jak už jsem říkal, ještě ty menší, které jsou jenom třeba o kousílínek větší než Země. A to znamená, že to jsou planety s pevným povrchem a to už začíná být zajímavé, protože si potom můžete říkat, dobře, tak na těch planetách přece může být život tak, jak ho známe odsud. A zatím nejvíce jich objevil Kepler. Samozřejmě ty planety mohou mít atmosféru třeba. A tady vidíte, že jich velice moc přibývalo. Tady na tomhle grafu máte hmotnost planety, tady máte poloměr planety, tady vidíte Země, Venuše, takže vlastně všechno, co se pohybuje tady na téhle čáře, protože z hmotnosti poloměru můžete zjistit objem, takže zhruba hustotu, takže vlastně zhruba víte, z čeho se průměrně ta planeta skládá. Samozřejmě není to tak, že byste věděli, ano, tady je skála, tam je, já nevím co, ale zhruba víte, z čeho se skládá. A vidíte, že na téhle čáře jsou planety podobné Zemi a už tam začínají být planety, které jsou jenom o trošku větší, ale jsou tam. A tady se dostáváte potom k těm plynným obrům, že jo? Ty jsou tady nahoře a samozřejmě nejsou znázornění, protože tady jich je spousta. No, ale tady nás zajímá tohle, protože tahle oblast už se zaplňuje. A teďka jich bude víc a víc. Co je dál zajímavé, je, že tady tyhle ty malé planety můžou být v obyvatelné zóně. To je vlastně ta známá habitable zone. Neznamená to nic jiného, že ta planeta je v takové vzdálenosti od té svojí hvězdy, že teplota na té planetě je příhodná pro to, aby na ní existovala kapalná voda. Neznamená to, že ta voda tam existuje, neznamená to, že tam opravdu je. Nicméně je tam prostě příjemná teplota na to, aby ta voda byla kapalná. A těch kandidátů bylo 53 v roce 2017, myslím, teďka už jich je snad kolem stovky. Takže tohleto jsou kandidáti, vidíte, že jsou samozřejmě trošinku větší, ale tohleto jsou kandidáti na obyvatelné planety. Takže tohleto známe po misi Kepler, což je v podstatě úžasné, když v tom roce 95 jsme znali jednu, první, a v roce 2018 známe stovku planet, které teoreticky jsou v obyvatelné zóně. S tím souvisí samozřejmě charakterizace. Jak charakterizujeme exoplanety? Kromě toho teda, že objevíme, popíšeme, jak jsou velké a tak dále, tak můžeme zjišťovat, jestli mají atmosféry. To funguje tak, že samozřejmě ta atmosféra je ještě jako takový prstýnek kolem té planety, jak jste viděli na úplně tom prvním obrázku, a tím prstýnkem může procházet světlo z hvězdy. Ty atmosféry můžou vypadat různě, zase buď to ta atmosféra objímá těsně tu planetu, jako v případě naší Země, anebo je jako nějaký plynný obr. A teďka, tady jenom pro ilustraci znázorněný třeba profil, teplotní profil atmosféry na Zemi, že jo? Když letíte letadlem, tak vidíte, že se to různě mění, pokud se díváte na teplotu. A pak takhle to dá ten celek, celou tu atmosféru, ve které jsou různé jevy jako mraky, počasí, různé proudění a tak dále. To je jeden typ, to je ten pěkný pro nás. No a pak tady máte atmosféru pro srovnání, která je na Titánu, měsíc Saturna, a tamto složení je samozřejmě trochu jiné pro život, jak ho známe, tady asi ne úplně příjemné. Každopádně ta atmosféra existuje. A dokonce ji můžete i pozorovat. Ano, je to ve sluneční soustavě, samozřejmě je to jednodušší, nicméně je to krásný princip toho, že se to dá pozorovat. A vidíte, tady je pozorování 8-metrovým dalekohledem z Chile. Tahle ta skvrna je bouře, která se pohybuje a mění. Takže vlastně pozorujete počasí na exoplanetách. Tady je to ještě jednou, tady je ta bouře ještě jednou vyfocená. Tak, a to je teda samozřejmě jednodušší pro sluneční soustavu, ale když to chcete zjistit, jak to vypadá na exoplanetách, tak zase se musíte vrátit k těmhletěm metodám, stará dobrá metoda zákrytu. A tahle ta metoda, kromě toho, že teda vám řekne, že ta planeta tam je, tak vám ještě může říct, jestli má atmosféru nebo ne. A to funguje tak, že ta atmosféra je takovýhle prstýnek, jak už jsem říkal, tenký prstýnek, tenčí nebo větší, to záleží na tom, jak je velká samozřejmě. A to světlo, když zase využíváte toho, že teda probíhá nějaký zákryt, a když to světlo z té hvězdy buď to tou atmosférou prochází, anebo když v té atmosféře něco je, jako třeba sodík, který zablokuje tomu světlu cestu, tak
je vidět, že ten poloměr té planety je větší. To znamená, že vidíte, že se mění hloubka tranzitu na různých vlnových délkách. Tady je zrovna na délce sodíku, což je nějakých 589 nanometrů. Všude jinde je to, řekněme, třeba konstantní, a pak najednou vidíte, že ta hloubka tranzitu toho zákrytu se mění na jedné vlnové délce. Řekněme, tady někde, tady tenhle ten zákryt je jinak hluboký než tady tyhle. Jenom ta hloubka se nemění v řádech 2-3%, ale mění se v desetinách, případně ještě míň. Zase záleží na tom, jak je tenká ta atmosféra. Nicméně je to pozorovatelné, tohle je 8-metrovým dalekohledem z Chile. No a pak, když si vynesete, tady jsou vlastně ty hloubky tranzitu, zákrytu, a tady máte vlnovou délku, tak tady tohleto je to samé jako tenhle ten graf, jenom teda to máte s bodama. No a tady vidíte, že tady se mění ten poloměr, to znamená ten zákryt se mění, a teoreticky by v té atmosféře něco mohlo být. Pak se podíváte na vlnovou délku a říkáte si, dobře, tak je to efekt instrumentu, nebo co je to zač. No a teoreticky tady je to, myslím, oxid TiO, titaničitý, ne, myslím. A samozřejmě zase, jestli to opravdu tak je, je potřeba dalších pozorování. Nicméně takhle nějak jsme schopni charakterizovat atmosféry. Dokonce jsme schopni koukat na to, jestli ty atmosféry, jakou mají třeba barvu. Že jo? Když se podíváte, naše obloha je modrá, protože jsou v ní částečky prachu, a tady tyhle ty částečky prachu jsme schopni zachytit na exoplanetách. Zase pozorujete v různých barvách, teda v modré hlavně, a zase vidíte, že ten poloměr, nebo teda ten zákryt se mění. Tady se vám mění hloubka zákrytu, a když dáte do tahle ta černá barva, to je model, ve kterém je jedna složka je světlo, které se rozptyluje pomocí Rayleighho rozptylu na částečkách, a vidíte, že tenhle ten model sedí nejlíp. Tady ten rozptyl není v tom modelu a tady vidíte, že je. Takže z toho můžeme usuzovat, že dokonce i v těch atmosférách můžeme vidět ty malé částečky. Tady na Zemi sem tam máme problém předpovídat počasí, co bude za 2 dny. Na exoplanetách, které jsou velice daleko, můžete teoreticky říct, že vlastně jsou tam malinké částečky, což je úžasné. Dál můžete koukat na tu planetu a vlastně můžete pozorovat fáze. Tohle to je zákryt, tohle to je ten, když planeta vlastně zaleze za tu hvězdu, a tady vidíte, ono to teda vypadá, že to je konstantní, celá ta křivka mezi tím, ale tady vidíte, že není. Takhle se mění to světlo, protože ta planeta odráží různé světlo různě podle fáze. Jo, jako Venuše, vidíte, že má různé fáze. A tím pádem tady tahle ta křivka od toho zákrytu do toho sekundárního zákrytu není konstantní. Jenom když se podíváte na to měřítko, tak zase potřebujete velice přesné měření. Nicméně jste schopni to zaznamenat, což je zase úžasné, protože třeba si představte, že tady máte nějaké mraky a tady ty mraky zmizí na téhle straně, tak se vám to projeví tady na téhle křivce, protože ona nebude takhle symetrická, bude nějak posunutá, protože tady je toho odraženého světla víc, tady míň. Jo? Takže tím pádem jste dokonce teoreticky schopni pozorovat mraky v atmosférách. Zase nemůžete říct, dobře, můžou tu být jiné efekty třeba, ale je velká pravděpodobnost, že tady tohleto je opravdu skutečné. Tak a teď se dostáváme do té závěrečné části k exoplanetárním misím a případně jak Česká republika může přispět tady k těmhle exoplanetárním misím. Mise KORO, to proběhlo v roce 2006, vystartovala, 2013 skončila, bylo to 28 cm zrcadlo, 28 cm, tam se objevila přes 30 exoplanet. Můžete si říkat, ve srovnání s Keplerem je to hrozně málo, ale všech těch 30, nebo 35, všech těch 35 exoplanet je plně charakterizovaných. To znamená, že my známe jejich hmotnost a známe jejich poloměr. To znamená, že jsme schopni, když si vybavíte zase ten slide na začátku, my jsme schopni je měřit ze Země pomocí spektroskopie i pomocí fotometrie. Takže můžete zkombinovat. Když to u toho Keplera, to tak není, protože těch tisíce planet jsou
u hvězd, které jsou velice slabé, některé z nich, takže jenom málo z nich jsme schopni pozorovat ze Země potom pomocí spektroskopické metody a plně charakterizovat. Vy s určitou pravděpodobností můžeme tušit, ano, je to planeta, ale nejste schopni přesně říct, protože nemůžete dělat spektroskopii. Tohle je mise Kepler, 1,4-metrové zrcadlo, ta mise skončila v roce 2000, vlastně v minulý měsíc. Objevil kolem 2000 exoplanet a ten úspěch byl v tom, že teda pozoroval přes 100 000 hvězd v jednom poli, pak teda ve víc, protože ta mise se trochu změnila. Tohle to je ta druhá část té mise Kepler K2, ono to jenom změnil název, jo? To není, že by to byl jiný dalekohled, K2 je Kepler, jenom bohužel teda došlo k tomu, že ten dalekohled musel být různě natáčený, aby ho tlak záření ze slunce stabilizoval, tak ta mise K2 potom nepozorovala jedno pole, ale takhle pozorovala spoustu polí během té své doby trvání. Z mise K2 je zhruba 325 planet, to bylo v září 2018, tak jich asi víc. Pořád ještě 400 kandidátů, které potřebujeme potvrdit a proto potřebujeme pozemní pozorování. A to se pak dostaneme v tom závěru, vidíte, kde můžeme přispět my. Tady právě na tomhletom grafu je krásně vidět. Všechny tady tyhle ty body, ty fialové, ty modré, to jsou body, které odpovídají všem známým exoplanetám. Tohle to je hmotnost, tohle to je poloměr. Takže tady tohle to jsou všechny známé exoplanety. A tady ty červené body a ty zelené, to jsou body, u kterých známe z mise Kepler K2, u kterých víme oba dva parametry. Hmotnost i poloměr. A těchto těch červených a zelených bodů je zhruba 61-70 tady v září 2017, teď je jich možná stovka. Takže když to srovnáte s tou misí Koro, kde máme 35 planet, ale plně charakterizovaných, to znamená hmotnost, známe poloměr, tak s Keplerem na tom nejsme zase o tolik jinak. Jo? Těch planet je vlastně stovka jenom, které plně máme charakterizované. Samozřejmě to není to, že by ta mise byla špatná, jenom byla designovaná trošku jinak, ne přímo optimálně na pozemní pozorování. Co nás čeká v příštích 10 letech? Jak určitě víte, mise TESS, vlastně 4 malé čočky, už to letí, 10 cm čočky, kouká od dubna na různá pole. Teďka máme první planety dokonce potvrzené, TESS 1, to byl dokonce článek, který byl sepsaný během víkendu, TESS 2 a tak dál. Potvrzujeme a očekáváme, že těch exoplanet bude obrovská spousta. Ta mise bude pozorovat zhruba 95% oblohy, to znamená, uvidíte celou oblohu. A budeme mít obrovskou spoustu planet, očekáváme nějakých přes několik tisíc exoplanet. Mise Cheops, 32 cm dalekohled, tady ještě teda, že by měl vystartovat, to se omlouvám, jsem si nevšiml, ten Cheops by měl startovat v roce 2019, ve druhé části roku 2019. Je to malý dalekohled, je to pod vedením Švýcarska, je to mise ESA a tenhle dalekohled by měl charakterizovat exoplanety. To znamená pozorovat s velkou přesností fotometrické zákryty exoplanet a potom třeba objevovat atmosféry. Tady tohleto je trochu problém, jak víte, James Webb Space Telescope, kdy bude startovat, nevíme. Tady ještě 2020, jestli to opravdu bude. Jenom on už ten dalekohled se staví, že jo? Takže teďka, ale je to samozřejmě problém. A tady nahoře je to, co chceme dostat. On ten dalekohled teda nebude sloužit jenom pro exoplanety, to bude pro všechny obory fyziky. Ale tady tohle to chceme dostat pro exoplanety, tohle to je spektrum planety, která je typu Země. A tohle to teoreticky by bylo možné pozorovat, pokud budeme mít dobré kandidáty. ELT v roce 2024, možná jste viděli, že už usekli v Chile kopec vedle observatoře Paranal, 30 km vedle je observatoř Cerro Armazones, kde je tady tenhle ten dalekohled. Bude mít, myslím, 38 metrů. Začínali jsme na 100, pak se postupně snižovalo na míň a míň a míň, až jsme se dostali na 38, ale 38 zůstane. Problém je ten, že máte segmenty, zrcadlo je poskládané z různých segmentů, no a samozřejmě, když dojdou peníze, že jo, tak odstraní
jeden segment a můžete takhle odstraňovat dál a dál. Jenomže na těch 38 metrech už to teda doufejme zůstane, tam už argument peněz moc asi nehraje roli, protože v Američané nebo USA plánují 30-metrový dalekohled, takže kdybychom vesel odstraňovali dál, tak budeme mít menší dalekohled než v Americe a to přece nejde. Takže tím pádem doufejme, že tady tohle to už je finální, nebo on to je finální stav, ten dalekohled už se staví. V roce 2024 se počítá, že bude zprovozněný. Vesmírná mise Plato. Tady to je ještě z 36 dalekohledy, to bude vlastně takováhle vesmírná loď, na tom bude 36 malých kamer. Těhle těch 36 kamer bylo snížených na 26, protože to bylo podle specifikací ESA. ESA trvá na tom, že jich musí být méně. A tahle ta mise bude startovat v roce 2026. A co bude mít za cíl? Bude mít za cíl pozorovat velice jasné hvězdy, to znamená hvězdná velikost 4 až 11, to jsou hvězdy, spousta hvězd bude viditelných pouhým okem, plus potom spousta slabších, ale ještě ne tak slabých, že se nedají pozorovat ze Země. A ta přesnost fotometrie, teď si vzpomeňte, tam jsme viděli u Keplera 20 částí z milionu, tak tady budeme schopni jednu část milionu, to znamená, budeme přímo schopni detekovat planetu typu Země. A opravdu cílem téhleté mise je detekovat planetu typu Země, to znamená pozemské dvojče. A ta mise je ještě teda uspůsobená na to pozemní pozorování, které potom bude potvrzovat ty planety. Takhle vypadá už ta finální verze, 26 dalekohledů, takovýchhle malých, které koukají na velkou část oblohy. A takhle vypadá přímo ta jedna kamerka. A pozorovací strategie je taková, že budou pozorována dvě pole na 3 roky, ta trvání mise je 4,5 roku, nicméně bude vlastně, pardon, dvě pole na 2 roky a potom krátká pole, anebo bude jedno pole na 3 roky a potom krátká pole, do toho 4,5. 3 roky jsou proto, protože předpokládáme, že tranzit Země bude, že potřebujeme pozorovat 1 rok 3x, abychom viděli 3 tranzity. Takže z tohohle důvodu. Jinak budeme schopni vidět 40% oblohy, což je oproti TESS samozřejmě trochu míň, nicméně ten cíl téhle mise je trošku jiný než u TESS. Tak a tady vidíte to, že Kepler pozoroval spoustu slabých hvězd, tady je jasnost té hvězdy a tady je velikost té planety potom. A vidíte, že Kepler pozoroval tady v téhleté oblasti slabé hvězdy, kdežto TESS a Plato budou pozorovat spoustu hvězd tady, takže bude spoustu planet, které budou velice jasné. U jasných hvězd. Tady jeden slide, který mám anglicky, protože to jenom chci ukázat, protože to je vlastně motivace pro menší dalekohledy. Když se podíváte 1 až 2 metrové dalekohledy, kolik bude potřeba pozorovacího času pro misi Plato? Minimálně 50 nocí za rok. A to je velice, velice skromný odhad. Ono jich bude potřeba stovky. Jenom abyste mohli všechny ty planety, které budou z Plato, abyste je mohli potvrdit. Tak, a tady tenhle ten obrázek, tohle to je pravděpodobně snad český příspěvek do mise Plato. Když se podíváte sem, tak tady ještě není česká vlaječka, ale doufejme, že se to povede. Teoreticky by tam měla přibýt snad a bude to proto, protože budeme vyrábět transportní kontejnery pro ty kamery Plato. Možná si řeknete, dobře, není to zase nic tak skvělého, ano, není, ale tohle to je poslední šance, jak se do té mise dostat, protože ta mise už se vlastně staví. Tak, Ariel. V roce 2028 by měla vystartovat mise Ariel, což je mise, která bude mít spektrograf na palubě a ten spektrograf bude mít za úkol charakterizovat atmosféry. Bude mít za úkol říct, je tam atmosféra, není tam atmosféra. Zase budeme, nebo jsme už vlastně členové konzorcia, takže bychom měli být přitom. Tak, teďka se podíváme ještě do úplně vzdálené budoucnosti. Tohle to je Breakthrough iniciativa Starshot. Asi jste slyšeli ty malé kamerky, které mají letět Proxima Centauri, mají vyfotit planetu, která tam je, vrátit a poslat fotku zpátky. Takže takhle nějak bude vypadat ten deštník z těch kamerek. Každopádně to je v roce 2030, vrátit, když tam poletí 30 let, 2060, 50 plus 4 roky zpátky trvá světlo. Tak, jak už jsem řekl, Česká republika bude přitom, doufejme, a my budeme hlavně pomáhat tady vlastně v určování těch, jestli je to planeta, nebo jaká je to planeta, a říkat, ano,
budeme schopni potvrzovat ty planety. To budeme schopni dělat proto, protože když se podíváte na transit, že jo, tak to může být třeba druhá hvězda, nebo to může být hnědý trpaslík a nemusí to být ještě planeta. Proto potřebujete to pozemní potvrzování. A tady v tomhletom segmentu pozemního pozorování budeme schopni přispět. Je to vidět i tady na tomhletom, to je světelná křivka planety Koro 7b. Je to velice malá planeta, vidíte, že tady je to až na čtvrtém desetinném místě, ten transit je velice, velice mělký. Ta planeta má poloměr 1,51 poloměru Země. A co uděláte jako první? Vezmete dvoumetrový dalekohled a uděláte dvě spektra a vidíte, že tam nic nevidíte. Vidíte, že to je konstantní radiální rychlosti, to jsou radiální rychlosti tady, tady je datum. Vidíte, že se tam nic nemění a tím pádem můžete vyloučit velkou planetu, protože velká planeta by měla radiální rychlosti v desítkách metrů za sekundy. A to tam není. Takže ten první krok udělají dvoumetrové dalekohledy, ještě kromě toho, že charakterizují tu hvězdu. No a pak samozřejmě už potřebujete větší dalekohledy, abyste rozlišili dobře, to už potřebujete 8metrový dalekohled. Nicméně ta motivace je jasná a my můžeme být právě tady v téhle té části, že jo, tady objevíte tu planetu, tu vesmírnou misi, tady dostanete nějaké kandidáty a tady potřebujete to pozemní pozorování. A tam budeme my v Ondřejově, třeba naše skupina, bude schopná přispět a budeme přitom, když budeme objevovat druhou Zemi. A teď už jenom opravdu v Leškově dvoumetrový dalekohled v Ondřejově určitě znáte, pokud ne, můžete se přijít podívat, bývají dny, kdy se dá jít k dalekohledu. Pracuje v QD ohnisku, to znamená, tady máte zrcadlo, tady se vám odrazí odsud sem, tady je ještě malé zrcátko a tou nohou to jde dolů, kde jsou potom počítače a spektrograf, kde vidíte spektrum, je tam ešeletový spektrograf. Takhle vypadá mřížka, tak jak jsem vám ukazoval mřížku Harpsu, vidíte, že tady to v žádné vaně není, je to samozřejmě mnohem jednodušší. Každopádně můžete dělat celkem pěknou vědu. Tady jenom pro začátek takovou hvězdu, která vypadá celkem nudně, je z K2 světelných křivek. Sice ta křivka je zajímavá, ale říkali jsme si, no jo, bude to jenom nějaká dvojhvězda nebo něco takového, tak jsme naměřili radiální rychlosti. Nicméně ten systém se ukázal být velice zajímavý, protože po určitým modelování by to mohla být vlastně hvězda, která je se skvrnami a je ve dvojhvězdě a takových systémů známe jenom velice málo. Takže nakonec přece jenom to není tak nudný systém. No a tady, když se podíváte sem, tak tady máte časovou osu, tady máte, kolik pozorovacího času je v Ondřejově k dispozici. Vidíte tady ty barevný, to je, co se doopravdy pozorovalo, tady vidíte, kolik procent z celkového času se pozorovalo, tak vidíte, že v červnu je to 32%, v lednu to je třeba 2%, takže je pořád zataženo, vypadá to takhle. Takže to počasí není skvělé, nicméně pořád to dá 100 nocí zhruba, no, což na tom paranalu pořádat to 100 nocí, to je celkem umění, dostat je teda. Každopádně, to je motivace, proč se přesunout do Chile a náš projekt, který by měl fungovat v Chile na 1,52-metrovém dalekohledu, což je tady tenhle ten, tady je dom, tak tady na tenhle ten dalekohled chceme namontovat nový spektrograf, který právě teďka vyvíjíme a tenhle ten nový spektrograf bude měřit zase pro vesmírnou misi Plato a bude dělat spektra a potvrzovat radiální rychlosti. Tady je schéma spektrografu, takhle bude vypadat ten snímek z toho spektrografu. Tady už jenom, abyste mě věřili, že opravdu to vyvíjíme, tohle to je ten konec, řekněme, co vede k okuláru, kam potom přijdou, který pak vede, tady je vlákno a vede do spektrografu. Tak, a co nás čeká teda v těch 10 letech z vědeckého hlediska? Spektrum Země, to bychom chtěli mít, to bychom chtěli dostat, něco takovéhodle. Tohle jsou různé modely. Řekněme James Webb Space Telescope, případně ten dalekohled ELT. Potom exoměsíce třeba. To je samozřejmě jenom výběr takových těch zajímavých věcí. Exoměsíce, teďka jste slyšeli ve zprávách, bylo, že jeden kandidát na exoměsíc byl objevený. Každopádně těch exoměsíců by nás mělo čekat mnohem víc. Samozřejmě potom třeba i život. Otázka je, jestli nějaký takový život najdeme. Třeba najdeme. Předpokládám, že nenajdeme takový život, jako našel Carl Sagan ve svém myšlenkovém experimentu, kdy předpokládal, že by mohl být život na Jupiteru, který by mohl vypadat takhle. Tohle jsou plavci. Tohle jsou lovci, plavci se vznáší v té atmosféře a lovci je žerou, že jo, je loví, ale není to na bázi teda vody, tak jak to známe, ale
ať už ten život je takový nebo takový, teoreticky s misí Plato je šance, že aspoň budeme vědět, že by ten život existovat mohl. Dokonce, ještě jenom pro zajímavost, když si podíváte, když se dostaneme k těm vesmírným lodím. Ano, vesmírná loď, je tam cizí civilizace, můžeme to vidět? Tak tady si ta civilizace řekla, ta planeta pořád ukazuje stejnou fázi, stejnou tvář, vázaná rotace, že jo? A ta civilizace si řekla, tak my si chceme postavit zrcadla a nasvětlíme tu odvrácenou stranu, abychom měli den i tam. No a to byste mohli pozorovat na tom tranzitu tak, že tady tahle ta křivka je bez těch zrcadel, ta fialová, a tahle ta je potom s těmi zrcadly. Takže vlastně na tvaru tranzitu byste mohli pozorovat něco takovéhohle. Stejně tak s tím exoměsícem, vlastně na tvaru tranzitu vidíte, že ten exoměsíc tam je. Jenom samozřejmě tady tyhle ty změny jsou velice malinké a bude to opravdu tak limit toho, té Plato mise. No a takhle nějak by mohla vypadat Země z cizí, tohle je z naší sluneční soustavy, ale takhle vypadá Země zdaleka a tady ještě kolem Saturna. A pak jenom bych vám chtěl ukázat, že máme ještě kromě exoplanet, máme tady tenhle ten pěkný program, kde kdyby vás zajímalo o astronomii a vlastně jak ta astronomie probíhá, tak se snažíme psát příspěvky do blogu, kde se popisuje vlastně život astronomů, co se dělá a tak dál, takže klidně se podívejte tady na naše stránky a tímto se s vámi rozloučím. Děkuji za pozornost. Tak děkuji panu doktoru Petru Kabátovi za výbornou přednášku a zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy. Já bych vás chtěl poprosit o doplnění výkladu té spektrální metody. Vy jste nám vysvětlil ideální případ, kdy je hvězda a jedna planeta. Ta hvězda se pohybuje. Jak to je, když těch planet je víc? Jak poznáte, že tam je třeba 3, 4, 5 planet z toho pohybu té hvězdy? Poznáte, protože zase to je... když se podíváte, že když si vybavíte tu křivku 51 Pegasi, tak je to krásná sinusovka, nebo to vypadá jako sinusovka. A když jich tam budete mít víc, tak ta křivka bude vypadat jinak. Ona bude různě zdeformovaná podle toho, kolik těch těles tam bude víc. A z toho můžete vlastně, z toho tvaru té křivky radiálních rychlostí můžete poznat, jestli je tam těch těles víc, nebo jak to vypadá. Takže, prosím... Ano, tou spektroskopickou metodou můžete zjistit dolní nejnižší hmotnost, jo, protože musíte znát ještě inklinaci vlastně té soustavy, nebo to musíte zkombinovat, ale v podstatě ano, hmotnost. Hmotnost můžete zjistit. Takhle, samozřejmě, že jo, jak to funguje, to, když se podíváte na tu sinusovku, nebo teda, když to není sinusovka, ono většinou, když jsou tam malé planety, tak ta, já možná přece jenom to ukážu tady. Tak. Tak, 51 Pegasi. Tak, když se podíváte tady na tuhle tu křivku, tak samozřejmě ta je velká planeta, takže ta křivka je tak, jak to vypadá, tak, jak vypadá, ale teď si představte, že tam máte malinkou planetu, tak řekněme, že by byla třeba jenom takhle trošinku zdeformovaná. A pak záleží na tom, co tam nafitujete, že jo? Takže ono to není úplně jednoduchý, přesně. Každá ta planeta tam má svůj příspěvek. A jak to pak funguje, je to, že když vidíte, že ta křivka nevypadá jako sinusovka, tak se zkoušíte najít ještě jiný tělesa, jo? Že tam přidáváte vlastně jiný tělesa. A kdy je ten fit nejlepší, tak jo. Ano. Ano. Právě tím, že právě podle tvaru té křivky těch radiálních rychlostí. Jo, že to nebude takováhle sinusovka,
ale bude to vypadat jinak. Bude to, ta sinusovka, tady je, řekněme, jedna planeta. Jo? To znamená, že tam je opravdu jenom to jedno těleso a proto je krásná sinusovka. Ale když tam bude víc těch hmotností, které tam jsou, tak ta křivka bude různě zdeformovaná. Ano, ono se to, jo, jo, ano, tahle ta křivka, jo, nebude sinusovka, ale já nevím, když to přeženu, plácnu, blbost, jo. Bude vypadat prostě nějak takhle, jo, jako nějaká zubata. Ono to nebude skákat, jako že by to skákalo, že byste viděli, že najednou je to 10 cm a pak je to 100, jo? Ale tady uvidíte nějakou malou modulaci tedy té křivky, které budou tím druhým tělesem. To, jo, to neskládáte tak jednoduše, že by se řeklo, tady máte 20 metrů za sekundu, tady máte 5 metrů za sekundu, poskládáte to a bude to 50, jo? Nebo 25. On není, ano, prostě vlastně hledáte funkce, které vám tady tuhle tu křivku, to pozorování nafitujou nejlíp. No. A vy víte, jak působí ty různé hmotnosti a víte, jak by ta křivka, můžete si spočítat, jak by ta křivka pro ty různé hmotnosti měla vypadat. Jo. A tím pádem tady to vypadá takhle, protože tam je jedno těleso, ale když jich tam bude víc, tak ona bude, já nevím, zase plácnu, jo. To je, tak ona bude takhle třeba zdeformovaná, tady se bude pohybovat takhle. Jo. Prosím? Ano. Ano, jo, to funguje, ano, to funguje tak, že vy prostě se podíváte na tu křivku, ze zkušenosti víte, aha, to nemůže být jedno těleso, že tam musí být ještě něco a zkoušíte, co tam sedí. Jo. Ale samozřejmě jako neuvidíte je, že jo, to je, jo, zase to je nepřijímáme ten. Jo, jo, jasně, jasně. Yes. Protože ona teda je ještě jedna metoda, že jo, taková metoda, která vlastně to těleso, když gravitačně působí, tak se může zase, třeba když pozorujete ten tranzit, tak ten tranzit může nastat o něco dřív nebo o něco později a podle toho zase taky můžete poznat, jestli je tam tělo. To už se ale zase je ta fotometrická metoda. Jo. Ale normálně, když tam máte jenom jednu planetu, tak ten tranzit pořád nastává stejně. Jo. Ale když tam je těch těles víc, tak teoreticky můžete měřit malou změnu, to se říká transit timing variation, a můžete měřit malou změnu, kdy ten transit nastane. No. Samozřejmě, ano, to je, a to se samozřejmě taky projeví. To není, jo, proto říkám, to není tak jednoduchý, ono samozřejmě ten tvar té křivky záleží na parametrech té dráhy, jestli jaká je excentricita, jestli je teda kruhová dráha, nebo to, jasně, ano. Díky. Vydržte, jak vám doběhnu s mikrofonem. Děkuju. Já jsem se jenom chtěla zeptat, když bychom se dívali na hvězdu jakoby od jejího polu, kdyby nebyla natočená k nám, tak ty planety bokem, můžeme ještě něco zjistit, nebo už se to nedá? Pomocí, to znamená, že se na ní díváme jakoby zhora, ano, že jo? Ano. Tak, to znamená takhle. To byste mohli zjistit samozřejmě pomocí zobrazovací metody, pokud by se vám povedlo odstranit ten, jo, jako přímé fotky. Ale pomocí radiální rychlosti samozřejmě ne, protože ta hvězda vůči nám nemá žádnou rychlost. Ani pomocí tranzitu, protože vlastně ten tranzit probíhá tady a vy na to koukáte zhora. Takže tyhle dvě metody proto samozřejmě nefungují. Proto to je další věc, když lidi říkají, jako jestli jsme jedinečná soustava, nejsme jedinečná soustava, já bych s tímhletím počkal, protože kromě toho, že teda jsou různý orientace těch systémů, tak třeba musíte pozorovat 3 roky radiální rychlosti nebo něco, abyste vlastně našli systém typu Země. Jo. Takže tím pádem tam jsou různá úskalí, jedno z nich je tady tohle právě. Že... To teda znamená, že vlastně těch exoplanet musí být podstatně víc, než to, ano, co my jsme ano, objevili. Samozřejmě, ano, dá to se to nějak statisticky vyjádřit? Já myslím, že se to ono se dá vyjádřit, kolik je exoplanet, že jo, protože my už máme nějakou statistiku, kolik jich je teda tady těchhle těch, u jakých hvězd, že jo, a dá se spočítat, u jak velkých hvězd a dá se to přenést na podle tvorby hvězd, jak jsou staré hvězdy. Přesný čísla nevím, jo, ale samozřejmě jich mnohem víc. A co víme teda ale je, že těch menších planet by mělo být ještě mnohem víc než těch velkých, i když je nevidíme ještě tolik. Ale tohle to se z té statistiky nějakým způsobem dá už vyjádřit. Tak ještě máme prostor pro jeden dotaz. Já bych
se ještě stručně zeptal, jestli jsou některé planety taky sledovány v rádiovém oboru spektra, jestli by se na nich dalo třeba zjistit umělé vysílání nějakých civilizací, podobně jako na Zemi. Samozřejmě na tohle to byl program SETI, že jo, který vlastně každý si počítal doma, si projížděl a hledal radiový signál z nějaké planety. Byly i třeba právě ten SETI institut vysílal teda rádiovou zprávu zase k nějakému jinému systému, kde se předpokládalo, že by tam někdo mohl být, něco mohlo být. Každopádně nebylo to, nebo nevím, že by to bylo úspěšný, jo? Že bychom, zatím jsme na nic nenarazili a samozřejmě ono je to složitý, že jo? Když si vezmete, že tady to rádiové vysílání ze Země je nějakých 150 let, řekněme, tak ta pravděpodobnost, že narazíte na něco a pak si vemte 10 až 20 civilizací, tak pravděpodobnost, že narazíte na něco, co se vysílá 150 let náhodou, je velice malá. Pokud je jich tisíce, samozřejmě to je něco jiného, že jo? Ale systém zatím takovýhle výsledky nejsou. Snahy byly samozřejmě. Takže ještě jednou poděkujeme panu doktoru Kabátovi. Děkuju.